465, cement, sulfát, flis estrich. Jedná se o novou generaci litých samonivelačních potěrů na bázi cementu a anhydritu, určeného pouze pro vnitřní prostředí. Vhodný je zejména pro zhotovení podlahové desky ve velkoprostorových kancelářích i bytové výstavbě. Podle harmonizované normy 13813 odpovídá značce CTCA C25F5. Je vhodný pro lití združených podlah, podlah na oddělovací vrstvě, plovoucích podlah i podlah vytápěných. Lze jej využít i jako mazaninovou nášlapnou vrstvu pro výstavbu půdních i podstřešních prostorů. Mezi její přednosti patří vysoká povrchová pevnost a odolnost, ideální podklad pod veškeré podlahové krytiny bez nákladných následných úprav, dlouhodobější akumulace tepla oproti čistě anhydritovým nebo cementovým potěrům, rychlejší přenos tepla oproti čistě cementovým potěrům, zlepšená zpracovatelnost s vylepšenou nivelací. Mezi nejméně významnými přednostmi nalezneme také velmi rychlá realizace pokládky až 150 metrů čtverečních za hodinu, o 10 dní dřívější pokládka podlahové krytiny ve srovnání s anhydritovými potěry za stejných podmínek. Od 8. dne lze začít natápět dle protokolu. Jedná se o čistě minerální produkt bez škodlivých emisí. Hasi 465 cement sulfát flis estrich se používá k vytvoření tzv. Rozvážnášecí staticky nenosné podlahové desky. V rámci konstrukčního řešení podlahové konstrukce se jedná o vytvoření tzv. Združeného potěru. Potěru na oddělovací vrstvě, potěru na tepelně izolační vrstvě nebo vytápěného potěru. Minimální tloušťka potěru je závislá na konstrukčním řešení, budoucím plošném i bodovém zatížení a pevnosti vtahu za ohybu použitého potěru. Veškeré dilatace musí být řešeny v rámci projektové dokumentace, a to s ohledem na konstrukční řešení i obecném doporučení pro projektanty spáry v litém potěru na bázi síranu vápenatého. V závislosti na vytvoření daného druhu potěru je nutné podklad odborně připravit. Při aplikaci jako združený potěr je nutné podklad upravit penetračním nebo adhezním nátěrem. U potěru na oddělovací vrstvě je nutné použít voskovaný papír, asfaltové pásy nebo igelitovou fólii v minimální tloušťce 0,2 mm. Oddělovací vrstva musí být položena bez záhybu. U vytápěného potěru je nutné podklad připravit v souladu s dodavatelem otopného systému. V případě většího množství instalačních rozvodů vedených po podlaze doporučujeme tyto rozvody zalít tekutou tepelně izolační pěnou Hasit POR 8040 standard. Třetí den po odlití pěny se položí igelitová folie a je možné aplikovat litý potěr. Na veškeré vystupující konstrukce musí být osazen okrajový dilatační pás o správné tloušťce. Při podlahovém topení minimálně 1 cm a u nevytápěného potěru minimálně 5 mm. Přes vnější rohy nesmí být okrajový dilatační pás zmenšen na průřezu. Na připravený podklad se vhodným strojním zařízením nebo ručně dopraví rozmíchaný materiál ve správné konzistenci. Nastavení správné konzistence se stanovuje pomocí rozlivového válce o průměru 7 cm a objemu 1 litru. Na základě hodnoty průměru rozlití na plastové desce. Hodnota rozlití musí být 36 až 40 cm. Při ručním zpracování smícháním se stanoveným množstvím vody uvedeného na obala. Pracovní plochy musí být naplánovány tak, aby byl potěr komplexně nainstalován do doby zpracování. Při ručním zpracování maximálně 5 metrů čtverečných, při zpracování pomocí omítacího stroje pro podlahy círka 50 metrů čtverečných. Při lití se nesmí oddělovat žádná voda, a výšku je nutné kontrolovat podle vhodného laserového měřiče. Po nalití plochy ve správné výšce je nutné provést odvzdušnění nalité vrstvy pomocí čeřící latě. Čeření se provádí ve dvou navzájem kolmých směrech, vždy v celé tloušťce nalité vrstvy. Po zčeření je vytvořena dokola rovná plocha, která je druhý den vesměs pochůzí
a po vyschnutí dokonale hladká a připravená pro pokládku veškerých dalších podlahových krytin.